Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát tady máme rework od týho Svejna, na kterou jste určitě, aspoň drtivá většina z vás čekala. A i jsem to četl pod včerejším, nebo teda předevčerejším videem, protože jsem vydal Sejuani, kterou jsem měl předtočenou. A myslel jsem si, že mi tam zhruba 10 lidí sežere zaživa, protože nebyl Svejn, na kterou všichni čekali a vůbec nechápou, že jsem pracující člověk a že nemám trysky v zadnici, takže dneska máme Svejna. Omlouvám se, že nebyl hnedka, ale vy, co mi sledujete díl, už víte, že jsme si ho nemohli nechat ujít vůbec, nepřipadá v úvahu. Já už jsem si ho asi třikrát dával, jednou dokonce nucení jako supporta, protože jsme chytli trola, ale vyhráli jsme to i 4v5, takže snad to bude mít něco do sebe. Neříkám, že to je úplně nejsilnější pick, jaký S jakože existuje, ale čekal jsem to jakože horší, čekal jsem to mnohem horší, než to ve skutečnosti je. Čekal jsem, že to nebude dělat vůbec nic a ono to něco docela dělá. A nechtěl jsem tady teda zrovna jako GPčko, čekal jsem, že tady bude mít určitě ahry, ale ne, máme tady GPčko, nevadí. GP. A už bude barelovat. Tak pošli sem něco, kamaráde, jak víme, jak seš dobrý barelinson. Oh, já jsem dobrý láziter, ojoj, to jsme se sešli tady na tom midu asi. Jsem si stlumil asi zvuky, co? Nic neslyším, ani hudbu, ani lolko, velice zvláštní. Oj, oh, kousek. Verča tady profištovala. No co, vtipný moment, no co, stávají se horší věci. Ale vypadalo to fakt jakože hodně komicky, to jako si nebudem nalhávat. Polítla kestě vedle. Zkusíme. Já jsem to nevychytal. Bohužel, nevadí. Nevím, proč lázit tu kveška, když úplně v klidu můžu jinak dobrá práce na botu. Když úplně v klidu pomalu ze začátku stejný damage dává basic, dalo by se říct, s kvečkem. No, ale jak vidíte, docela to kouše. Jinak ten skin je úplně libové, já jsem od toho dostal od diváka, to už je asi tak tuším roka půl z nějakého mistráku, ne z mistráku, on byl tehdy ve slevě, on mi ho koupil. Už si pamatuju, už si vybavuju. A já jsem od té doby Svejna de facto vůbec nehrál, ale teďka prostě když jsem ho viděl a říkám si o Reverku, tady Svejna máme skina a hodně pěknýho. Tak to bylo úplně jakože super. Pak má úplně krásný backování, jo, to je prostě. To je úplně exkluzíve. No, tak jsme nechali trošku tady GPčku prostor, aby se rozhodl, co s námi bude podnikat, aby si zavolal junglera Yasua. OK. No, já se nebudu bránit, jako jo, když chtějí hrát s jungly a suem, why not? Nemůžeme za to, co si tam usmysleli, chlapi. No, jsem myslel, že by tam měl dodžnout, ale nevadí, no. Počkáme si 6 sekund a půjdeme ho normálně ole, měli bychom ho úplně v klidu zabít, teďka. Já tady nemám moc vychytaný range, hlavně jakože Ečka, jo. Ale nevím, proč to udělal. Nevím, prostě tak jako věřil, nevím, tady má třeba jede Hasakiho, což pochybuji, že by vůbec spolu něco tady vyvedli, provedli, ale tak OK. My si nicméně pojedeme asi Rodko, předpokládám. Takže samozřejmě i runy, i všechno ostatně takový jako na vážkách, protože nikdo samozřejmě ještě neví, co se úplně jako buildit bude, ale asi se to podle mě bude hrát podobně jako dřív, prostě nějaký to Rodko, nějaká Liandra, něco takového prostě, aby se úplně neřeklo. No, protit nám jít nemusíme. Vole, ale. Tak co jsi koupil, chlapče, ukáž? Sheen jenom, OK, to beru, to je v cajku. Jsem si možná mohl koupit APčka, no, úplně nahulváta jsme si možná mohli vzít. Měli jsme 1200 pade. No tak už je pozdě, a strašně pěkně jak všude přilítnou ty havraní, nebo co to je. To je úplně strašně super, prostě kamkoliv se s tím Svejnem pohnete, tak oni přilítnou, což se mi jakože strašně líbí, popravdě. No ty lázy, ty bychom mohli asi trošku vytunit, že? Nebylo by to možná úplně špatný. Na to kvěško, jak jste si asi už určitě všimli, tak když něco zabijete, tak ono to prolítne na tu jednotku zatím. Což je taky dobré. A on tady je pořád, nevím, na co ho pinguju. Dobře, takhle velký range to zase nemá to Eško, to je pravda. Asi ho budeme jenom basicovat, co? Jako co s ním? Za náma dokonce bojí. Mohli bychom si dát aspoň. Jako já jsem teda, já už běžím. Yasuo tam byl.
Jesu, já už běžím. No, by mohlo klapnout. Máme ho. No, mohl jsem to ještě možná přitáhnout, no, i když. Radši už si dáme tu zóny a už. Jsem se bál asi zbytečně, asi jsem tady ještě něco mohl vymyslet, no. Brňa. Ale o kousek to bylo. Tady máš, no, aby se jako neřeklo a jdeme zpátky na mikro. Tam už nic nevymyslíme, jsem tam zůstal asi zbytečně moc dlouho, ale jsem si myslel, že to pak kousne. A nějak jsme to nevychytali. Celkově ten dymič ještě nemám vychytaný, tak jako to až si ho dám několikrát po sobě. Což stejně se pak budu vymlouvat, že jsem dlouho nehrál a tak dál, takže ten dymič neznám a... No, znáte mě, no. Co vám k tomu povím. Juj, protože to neprolítlo. Já si netka pro to buď koletím zlatý. Jaj. Chybí nám dymič trošku. A to hnedka nazbíráme, kolik nám chybí na Radko vůbec. No, pěkný killčo ani už ne. Tak, co s tebou? Už pořád 0-1, žádný asisty nikde nepřibyli, taky asi nebylo z čeho, že? Ztratil jsem i base... Co dopadl vždycky GPčkem? My se ztratíme, bo musíme co ztratit, to je super. To je skvělá game, no. To vždycky potěší, taková schoda. Jak to Qčko má potom ultra malý cooldown, to prostě, jako ne, že by to mělo úplně největší damage, ale i tak to má. I tak to má docela hodně malý cooldown. Mě by zajímalo, z jakého důvodu si jako piknul Yasuo do jungle Yasuo, to mě hodně zajímalo. Jaká to byla taktika nebo... No, že by? No super. Reč už Verča vyloučila, kdyby náhodou netrfila to Qčko. Jak předtím psala do chatu. Počkat, ještě malý damage tam chybí. To dvojitý Včko nedává moc, no. To je takový jako jenom, dejme tomu na Vokrasu. Nebo ne na Vokrasu, jako pak to něco dělá, no, ale není to úplně žádná sláva. Čtyři ze čtyř Qček od Včka, co jsem viděl, byly mis. Nebo tři možná. Brá. Dneska to bude skvělý den, bych to tak viděl, popravdě řečeno. Verča evidentně taky vidí, že to úplně super, super den. Ale ty tady, kde máš toho Yasua? Pořád ještě někde? Jaj. No, kometa se mohla trefit, že? Jako já se v té fázi, když se s ním stát, jako tady můžu tradovat i asi na auto a taky, si myslím. Jsme jako docela na tom dobře teďka. Schválně, ale jestli to zabijem na jedno dvojitý Včko, tak to určitě ne, a na jedno Qčko jsem chtěl jíst, tak to určitě neklaplo. Nevadí, prostě to nemá takový damage, ještě zatím. Mám ještě žádný pořádný nákup. Jest, tak se jde do báze, no, ať máme to rodko co nejdřív. Chtěl jsem říct, že kdyby nás šel, takže ho zabijem, ale Včko ještě nemáme a on je mile rád, že se nás zbaví tady, chlapec. Už a tady co si vezmem, mají hodně ládečky, hodně APčka. Tak asi jako, asi to pak vezmeme moje domeček penebotek. Já jsem předtím stavil asi to vždycky do tanka. Nevím, já jsem zatím žádnou příležitost to pořádně vyzkoušet ještě s magic penebotkama. A celkově si to asi moc do APček jezdit nebude, předpokládám. Jako starý Svein. Ale je tam! Škoda toho dvojitý uvěřka od žena, no to bylo celkem o kousek, proti tam nemusíme. My jsme nic nezměnili. No. Nemám vychytaný range ještě vůbec. Ne, kamaráde, takhle to nefunguje úplně.
Já jsem doufal, že bychom to mohli chytnout, aby jsme tady trošku rozhodili, chlapce. Já ani nechápu, co on jako dělá, on si vždycky jako postaví barrel, ani ho nestihne odpalit a nechá si ho ode mě de facto zničit, skoro vždycky. Vím jako, co to je za novou taktiku. Za GPčko takhle postupovat. No, myslím si, že bude mít hnedka věž. Se podíváme, jestli tady náhodou nechce flashovat Yasuo nebo něco prostě přes zech. My jsme se pak náhodou nedivili, jo, to GPčko nechápu jako. Ten si jako fakt dělá. Ale pěkný flash. Máme tady asi volnějc, myslím si, že mid máme asi úplně zdarma teďka. Úplně bez problému. Masaki. Máme killa. Škoda, že jsme to nedali. Jako ono tím dvojitým veškem asi bude těžko. Těžko si dát někdo asi zabít, ono to fakt jako trvá, než to něco udělá, no, ale. A dobrá. Já jsem se totiž díval, jestli ještě mám stopočky. Jsem si chvilku totiž to chtěl vyblokovat stopočkama, pak mi naštěstí na poslední chvíli došlo, že se je používal na botu, že to neklapne, že musíme flashovat. Dobrá, no, tak co? Máme věž? Hlavně first break. Myslím si jako, že tady. Jo, kdybych se trefil, tak možná jo, no, kdybych se trefil. Docela dobrý jako, že chlapi, je to fajn, že? Já si myslím. Dobrá game, nevím, proč se neobjevili tady, proč se objevili tady. Nevím, podle čeho přilítávaj, a už je. Hej, kam letíte? OK, zmizeli nám, nevadí. A nevím, asi si postavíme Lian, ne, nebo zóny, začneme co? Asi začneme zóny, myslím, že to nebylo úplně od věci. Prodáme si pod kůšu, pryč s tebou, nepotřebujeme zbytečná věc. Ale hele, na botu, že bysme to. Já jako nemám. Já nemám multu, já bych tam čistě teoreticky jako nic moc. Tak jo, ta puška, tu zlatí, já nevím teda. To asi zrušíme, že? Nebo půjdem. Tam byla strašná blud, že jsem tam vůbec teka šel jako. To byl strašný nesmysl. A jako že já koušu pěkně no, to si jako se nemůžeme. Tohle chlapi, ubejzikuje to někdo? Nebo koho? Proč to tady nebejzikovali? Jako toho teda máme, jo? No tak když jsem to hodil přes kravěž, tak to asi jako kdy neklapnu. Já jsem původně vůbec... No blbý, že jsem původně tam nechtěl prkit a pak jsem to naprtil. Pozdě. To byla škoda, no, tak máme z toho věž, takže je to asi celkem jedno. I když bychom tam naprtili hnedka, tak jsme udělali toho mnohem víc, než teďka takhle pozdě. A to se bohužel stává. A damage už taky docela máme, jak tak na to koukám. Nic, tak se veknem. Nebo možná se mohli ty na mid, že? Nedavče nám dá určitě blue buff teďka, a nás čeká už dlouho. Tak si posvítíme, za kolik se to prodává, se teďka dlouho jíst nechodí se sušenkama. Tak jsme si aspoň vydělali. Jak se víčka jenom zaklepalo s těma rukavičkama, jak to by... Dneska to bude kvalitní den. Já si dámy a pánové myslím, že dneska to lolko to je úplně pro nás jak dělaný, protože to je neuvěřitelný. No co? Co k tomu dámy a pánové dodat? Je to dobré jít na hraní lolka. Drča z toho má obrovskou radost, no dokonce přežila. To je neuvěřitelné. Horste funkci, to je neuvěřitelné. To ne, dvojitý večku hnedka. Má dvojkový boty? Má dvojkový boty. No, to je prostě, to je strašně zpomalený. Tam je jako blbý, že než vysaju, já nevím kolik, 150 nebo víc ještě. Takže prostě vysaju nějaký procento, nebo co tam já si jdu pro to bučko. Kolik tam je? Se jen vyvolá, bla bla bla. Po vysátí 300 zdraví, můžete prvé vylutit tu... Jsem mohl použít to přitahovátko, nevadí.
OK. Tak asi můžeme pušovat ten top, že? To tankne určitě někdo, věřím tomu, jdeme. Na pohodu, tady projdeme, jak kdyby se nechumelilo. Jsou taktiky. Občas trošku bronz. A kdybych se aspoň trefil. Tady jsem asi trošku zbytečně, že? Co to moje GPčko, kde je? Toho má taky plný zuby, ten už na ten mít asi ani nechce chodit, si myslím. Ten už to asi možná lehce vzdal. Tak to tyjo, 1,75 sekund. No, není to vůbec špatný. To si jakože přiznejme. Oj. To na ten bot, tam něco ještě vymyslíme určitě. Nebo ne. Nebo jo, nebo ne, nebo co jdem. Jdem nebo jo. Na chvilku zjistím. Že by tady měli red buff, co? Ne, OK. Jako já vám jdu, chlapi, tady něco vymyslím, já mám ultu. Ale musí mi někdo pomoct, tak jo. Jako nechci tam úplně. Počkat, my jsme tady jakože takhle. Se jí netrefil. Tu máme. Nevím, proč jsem takhle flashnul, neptejte se mě. Vůbec netuším. Jsem za to trošku zmatenej, to nevadí. Sakra práce, asi ani nevím trefit do plus minus stojícího GPčka. Docela blbý, že? Tyjo, ty koušeš, chlape. Vydáváš teda bomby a petelice. Nic, no, prostě ho jdeme. Já jdu. Verča jak ho ťukne. Nebo já ho ťuknu, tak ho všichni trošku jakože poťukáme. Kudá, kolik má? 1,4. Ale ne, chlapi, no přece nebudem surrendovat, to přece ne. Když točíme revorknutýho Swaina, tak přece to nemůžeme. To je neuvěřitelný. To je, dámy a pánové, úplně neuvěřitelný. Nechápu. Oni prostě nechápou, že když to jdeme točit. Ale židle, čau židle. Ještě ze streamu jsme tam měli židličku. Hojojoj, komu dáme Honorinsona? Ukážeš mi zlatíčko Dimmich, podíváme se hned, vám ukážu ironii a všechno dáme, pane Nuchlinku, počkejte, jak vím, komu to dáme, protože já jsem vůbec nesledoval mapu, zase klasicky, jak mi tak znáte, že? Tak dáme asi třeba Panťákovi. Měl docela pořádný Dimmich. No, kdyby se to jako načetlo všechno, tak jak má co, ne? Halo, halo, pane Riot. Děkuju vám za staty a všechno. Já si myslím, že to je docela pěkný dimič. Na to, že jsem se toho bál. No, kometa teda jako nic moc. Minulou game jsem měl za kometu asi 3500 dimič, tak tohle je takový trošku jako slaboučký proti tomu, nebo 3100 nebo kolik. No, nicméně dámy a pánové, doufám, že se to nevyrobilo. Doufejme, že jste z toho pochopili, co novej Sven dělá, i když to vydáš dva dny po revorku, no, ale tak. Co se dá dělat, no? Dámy a pánové, mějte se, uvidíme se příště. Doufám, že nezapomenete. Zatím, čau, čau.